Takže zdar lidičky, vítám vás u mého dalšího videjka. Ale hrozně se vám moc omlouvám. Už mi to psali i do komentáře, jsem neměl zvuk kvůli tomu, že jsem měl sluchátka. Takže fakt sorry, vidíte, mám nový skin, protože je nový skin pack. Dneska jsem tu sám, dneska to není, nedělám si z vás prdel. Takže tak. A dneska jsem se jakoby za kamerou, nevím, jestli jste viděli tohle, ale to jsme udělali, to jsem udělal já, že jsem udělal do výstup. Já jsem teda dodělal tady ten barák a tady bych chtěl mít tu rozhlednu. A já se takhle kouknu, abyste to neviděli. Abyste to už vlastně viděli. No nic, jak jsme udělali včera v tom díle druhé patro. Já jsem ještě tady dodělal tohle. Vy jste to neslyšeli, takže sorry, dneska už to slyšíte. Tady jsme to takhle udělali, tady máme to druhé patro. Jsme to trošku vylepšili. A já jsem tady dodělal ten druhý pokojík a vlastně dneska možná ještě budu hrát s mým, takže tady mám tak své čestky. A dneska bych chtěl teda udělat, jak jsem říkal, tu rozhlednu. Já jsem si tady, chci to udělat tady ještě debilitu, tak. A jdeme na to. Je noc, tak se vyspíme. Kdybych náhodou nastavil někdy timesetu night nebo timesetu day, tak se vám omlouvám, ale prostě někdy to potřebujeme nastavení, takže tak. Dělají už zabaní lidi. Fakt, teďka se vám omlouvám. Omlouvám se. Ale to nevadí. Jo, on to tady otočko, super. Zatím tu nemáme žádný nápad, OK. Jo, on jsem zasadil tu strom farmu a ona vyrostla. Dobře, on. Nelda. OK, takže jdeme sem. Jinak jeho kanál tam zatím natáčí jedno videjko z Minecraftu, ale tak jako on chce to natáčet, jo. A mu do toho kecat nebudu. Takže bych to udělal, že počkejte. What the fucking motherfucking hell? Tak. Tady bychom dali dveře, tak aby to šlo až nahoru. Co myslíte? Já myslím, že by to bylo super. Jenom takové vop. Počkej. Ty dveře to trošku podělali. A udělám tady takový klasický žebřík. Ale no teď přemýšlím. Jako jsme nemuseli furt dolů se na tam. Že bych udělal tady to. Jop. Takže si ještě proto dojdu. Jestli byste chtěli, abych editoval videa, tak mi pod tohle video mi to určitě napište, protože mě se zatím nechce editovat, protože myslím, že to nemá smysl, ale jestli byste vy chtěli, tak to hned začnu editovat. Táhnu si na to aplikace, takže mi určitě pište. Tak. A já se teda střihnu, nějak to začnu a zatím čau.